Ty jsi mluvil o tom, že jsou nemovitosti bezpečným aktivem, že je to považováno nejenom teda u nás, ale i v tom globálním měřítku, tak to určitě tohle vnímání vidím taky. Já a třeba u nich vidím to, že ono, když půjdeme do historie a podíváme se na to, že vlastně ty šlechtický rody, ty taky ty dlouhý rodiny, tak často vlastně vybudovali ten majetek právě na nějakých nemovitých portfoliích, že jo? Měli nějaký zámky, měli nějaký polnosti, že jo? Lesy a tak dál, a o to se starají a s tím se hospodaří. Musím říct ale, že mám ten pocit, že a hodně tě to potom posouvá, ta velikost toho nemovitého portfolia, tak tě potom posouvá víc do nějaký role jako hospodáře, takového jako správce toho majetku, a víc než jako toho úplně jako vlastníka. Jo? Když prostě budu brát, že mám na účtu 10 milionů korun nebo 100 milionů korun, tak přemýšlím, co s nima udělám. Když mám nemovitosti za 100 milionů korun, tak přemýšlím, co mě to bude stát často. Jo? Takže když si třeba poslechneš rozhovory, já nevím, krásně o tom mluví zrovna Konstantin Kinský, se potkal nějaký konferenci a bavili jsme se o tom a on tak jako vždycky popisuje to, jak tam mají ty hektary těch střech na tom zámku, který prostě pro něj znamenají výdaje, že jo? Musím platit a v podstatě vidíš, když tam přijedeš, a já tam teda jezdím, hrozně se mi líbí teda, jo, v těch jejich nemovitostech, že jo, na Sázavě a tak, kde vidíš, že prostě tam ty peníze vracejí a vidíš, že ještě furt jako není dost na to, jo, ještě jako co vracet a co dělat, jo, tak. A pak mi přijde, že opačný pohled je u investora, který teda má to portfolio alokovaný v těch cenných papírech, kde vlastně ta likvidita těch prostředků je bezproblémová, oni nemusí žít z dividend, nemusí čekat na to, co přijde na tom příjmu, můžou bez problémů vlastně řešit ty výkupy nebo prodeje a výplatu té renty. Vlastně prodejem, že části toho zisku, je to konec konců i daňově výhodnější. A nemusí vlastně, to je asi bych řekl zásadnější rozdíl, nemusí se tolik jako stresovat s tím, co to bude stát jako na výdajích vlastně. Nemusí, ty akcie nebudou potřebovat novou střechu, nebudou potřebovat vymalovat a tak dál. My spravujeme relativně velký nemovitostní portfolio v podobě bytů klientských, máme i teda nějaký domy. To je úplně samotná kategorie teda u těch baráků, kde prostě řešíš i tu schránku, řešíš i tu střechu, že jo, řešíš nějakou údržbu zahrady třeba a podobné věci, že jo, ploty a tak podobné věci. Ale u těch bytů, když prostě potřebuju ten byt, když mi tam ten nájemník bydlí pár let, tak ano, máme ve smlouvě, že ho má předat vymalovaný a tak dál, což ne vždycky se úplně podaří a ne vždycky se to podaří k nějaký naší představě. Prostě za těch, já než tam 5 let bydlíš, tak ten byt samozřejmě nějaký míře prostě poškodíš a nějakou údržbu potřebuje. No a když dneska tam pošlu malíře, tak to není výmalba za 5 000 korun, jo, toho bytu, ale bavíme se o desítkách tisíc, jo, podle toho, jak ten byt je velký, prostě aby ho vymalovali, uklidili, připravili, pak prostě potřebuje udělat nějakou údržbu. Tak i s tím je vlastně potřeba počítat a tím, že a je třeba ten byt napákovaný na hypotéku, tak třeba ten cash flow sám o sobě vlastně úplně nenese dostatečně, aby tě nějak zaplavil. Výnosný to je, ziskový to je, ale vidím tam ten, to specifikum toho, že nemůžu ten kousek toho jako prodat. Tak tohle by mě jenom třeba zajímalo, ten tvůj pohled na to, protože mě prostě třeba starší investoři často řeknou, no já prostě ty nemovitosti už nechci, protože vidím, jak ten majetek mě svazuje. Prostě jak ten fyzický majetek, jak ta hmota, jako konkrétně, jako cituju několik z nich, mě prostě jako dělá méně svobodným, mám za to zodpovědnost, musím o to pečovat, mám tam nějaký ty nájemníky, nějaký lidi a tak dál. A vlastně většinou řeknou, že jsou rádi, že se toho zbavili, že mají klid a že vlastně jako nepotřebují ten výnos těch 15%, který se tam snažili jako dosahovat, že jim stačí bezpečně v pohodě 5 až 10%, aby se udržela inflace, aby z toho mohli vybírat a můžou s tím spokojně žít. Tak jak se třeba díváš na tohle? Jak se díváš třeba na nějaký ten, na tu svoji roli v tom nemovitém portfoliu, jako správcovskou nebo vlastnickou? Jak to pak třeba vnímáš i z pohledu vlastně nějakého pokračování třeba mezigeneračně směrem třeba k dětem? A jaký rozdíl vidíš třeba vůči těm akcím nebo vůči třeba hotovosti, když máš peníze? Jak tohle vidíš?
Jo, to máš určitě pravdu. Jako když máš to nemovitý portfolio, tak je to do určitý míry jako správa a na rozdíl od akcí do něj občas musíš zainvestovat, aby neklesla ta jeho hodnota, nemyslím finanční, ale právě ta užitná, protože finančně ono asi, i kdybys ten byt nechal chátrat, tak ho za 10 let prodáš za víc, než za kolik si ho koupil. Jo. Ale pokud chceš to provozovat, chceš ho pronajímat, tak do něj musíš investovat. I když uděláš dneska kompletní rekonstrukci, krásně ten byt vybavíš, nájemník se o něj bude vzorně starat, tak za 10-15 let se to prostě odbydlí, přežije. Móda, řekněme, bude jako jinde a ta krásná kuchyňská linka, kterou jsi tam dal už za 15 let, prostě nebude moderní, nebude a atraktivní pro ty nájemníky. Takže tam jako investice to rozhodně vyžaduje. Je potřeba s tím počítat, vědět, že to tak jako reálně je. A to už je hodně potom o asi nastavení těch jednotlivých lidí a těch investorů. Někomu prostě nemovitosti nebudou nikdy vyhovovat a nemá cenu se do nich nutit. A pro některé z nás naopak je to jako láska a baví nás to. Ale tak jo, já nerozumím dobře těm stavebně technickým záležitostem. To nikdy nebylo něco, co bych jakýmkoliv způsobem jako mě lákalo, nebo bych tomu rozuměla. A když jsem poprvé musela udělat kompletní rekonstrukci bytu, protože se mi odstěhoval nájemník z bytu, který byl v absolutně původním stavu, naprosto neobyvatelný, tak jsem z toho měla fakt jako hrůzu, jak to zvládnu, jak jako najdu ty řemeslníky, jak to udělám. Ale naštěstí už jako v té době jsem měla kolem sebe další investory, kamarády, s kterými jsem se o to mohla pobavit. Takže kamarád, který už měl za sebou rekonstrukcí spoustu, mi poradil. Dali jsme si několik Skypeů. Dal mi i jako svoje kontakty na řemeslníky, svoje tipy, jaký koupit obkladačky a co a jak a jak vyřešit podlahy. A já jsem to prostě nějak jako zvládla. Dala jsem to. A když jsem dělala ten druhý, tak už to bylo jako lepší. A když jsem dělala ten třetí, tak to bylo ještě lepší. A dneska už to sekám jak Baťa cvičky. Že už jako fakt, když přijdu do toho bytu, který třeba chceme koupit, tak už fakt jako vím, kolik nás ta rekonstrukce bude stát. Zhruba. Co je potřeba udělat, co ne. Co stačí jako tak jako pošolíchat a co je potřeba fakt jako udělat pořádně a vyměnit. A zároveň se jako už jsem se naučila i rozlišovat jako mezi tím, když chystám třeba byt takhle, který chci prodat a když chystám takhle byt, který chci pronajímat a nechat si ho, tak člověk volí jako různou úroveň toho, co v tom bytě chce udělat a i různé materiály a tak dále. Takže to fakt je zase něco, co se dá naučit, ale zase je to o tom, jestli to chceš nebo nechceš dělat. A zase pořád platí to, že u těch nemovitostí si na tohle můžeš někoho najmout. Stejně jako kinských to nedělají sami, tak na to prostě mají lidi, kteří za to zaplatí, tak to můžeš udělat ty úplně stejně. Jo. Jako mohla bych si najít firmu a dát jí na klíč jako rekonstrukci a neřešit vůbec nic, bylo by to dražší. A nebo můžu si najít ty řemeslníky a můžu si sama jako objíždět oby a Honbach a hledat si ty kachlíčky v akci, který tam chci dát. A vybírat si linku a skládat si, jaký tam jako chci dát a jestli do ní chci dát myčku nebo nechci a takovou nebo onakou. To prostě každému vyhovuje jako jinak. A zase se mi líbí, že je tam ta obrovská variabilita. Teda dokonce jsou i investoři, co tam jedou tu linku smontovat nebo ten byt vymalovat. To bych nedala, já jsem na ty ruce fakt jako nešikovná. Ale už jako dokážu si tu linku třeba navrhnout a objednatý hezky s dovážkou až tam a tam už mi to ti kluci smontujou, že jo. Podle mýho zadání, co jsem jim nakreslil. Ta míra tohle je... Tohle já obdivuju teda. Jo, tohle já obdivuju, protože já když řešíme nějaký nákup, tak já jsem takový ten, co to napočítá teda do toho Excelu, jo, řekne si ten i s tím klientem ten velký obrázek, takový ten big picture, jo, hodí se nám to, nehodí se nám to, jak to použijeme za těch 5-10 let, prostě, aby jsme s tím, aby nám to doplnilo to portfolio, ponese nám to tu rentu, bude se to hodit, nebo to bude spíš prostě přítěž potom pro vás. A pak si řekneme, tak jo, tak to uděláme,
napočteme si teda to financování a pak mě hrozně jako fascinuje, když vidím třeba manželku moji, která řeší pak ty nákupy, stará se o to, jak je schopná jít do toho detailu a přesně, jak říkáš, přemýšlet nad tím, jak ta linka má být vysoká, jo, jaký jako šuplíky, pro jaký typ člověka ten byt vlastně chceme, jak moc tam potřebujeme spotřebičů, má tam být myčka, nemá tam být prostě myčka, ano. Dáme tam i pračku, nedáme a tak dál. A řešit tyhle maličkosti a pak to řešit s těma řemeslníkama, co tam jako posíláme, tak myslím si, že je přesně důležitý si uvědomit, jako jaký je člověk jako sám jako typ, protože mě by to třeba teda ničilo a jí to zase strašně baví, že ona prostě přesně řekne, no mě baví, vidím, jak to pak je hezký. Že to prostě jo, nebude, jo, že... já ji tak rozumím, no, já přesně, jo. Když to vidíš, že si koupil úplně odporný hnusný byt a teď ti to roste pod rukama a ve finále tam dáš tu nádhernou linku v bílém lesku, teď to ještě odekoruješ. A vidíš, já vždycky z toho bytu si říkám, že já bych se sem nastěhovala. Fakt je to jako krásná emoce, když jako vidíš, jak se ti podařilo udělat jako nádherný bydlení. A je potom jako... Je to zase o tom, že když to fakt jako připravíš takhle hezky a promyšleně, tak prostě cílíš na nějakou cílovou skupinu těch nájemníků, který jednak můžeš nasadit přece jenom o něco výš nájem, a jednak opravdu jako tím cílíš na tu skupinu nájemníků, která je schopná a ochotná si za tuhle vyšší kvalitu jako zaplatit. A musíš si vybírat lidi, kteří tam prostě budou chtít žít dlouhodobě. Teď jsem byla na kontrole takhle u paní, podepisovali jsme nový smlouvy mezi svátkama, která bydlí v naší garsonce, kterou jsme kompletně rekonstruovali právě z úplně jako hroznýho stavu. Je to malinký byt, garsonka, fakt jako pro jednoho ideální. A já jsem tam přijela a byla jsem tak úplně neuvěřitelně nadšená, jak ona si to krásně zařídila, jak si to všechno, ona miluje fialovou barvu, takže měla nádherně všude fialové doplňky, já ten byt ladím defaultně do světlých neutrálních barev, hodně bílá. To vypadalo tak překrásně, že jsem jí musela poprosit, jestli si to můžu vyfotit a teď se kochám těma fotkama, jak má ten byt krásný, ale zároveň vidí, že to je člověk, který to tam fakt jako si zutulnil, zařídil po svým, líbí se mu tam a bude tam chtít bydlet, bude tam chtít prostě žít. Jo. Nejsem pronajímatel, který by řekl, jo, hlavně mi tady nezatlučte žádný hřebík do zdi. Jo. Ne, já chci, aby ty lidi si to tam prostě fakt jako zařídili, zutulnili. I proto ty byty nabízím prázdný, kromě té kuchyňské linky, tam jako nábytek nikdy nedávám. Protože chci, aby ty lidi tam nešli jako s pocitem, že jdou do hotelu, že tam přistihují se s taškou oblečení, rozbalej, dej si to do skříně, lehnou si tam na postel. Jo. Ale chci, aby fakt tam šli si vytvořit svůj domov, nastěhovat si svůj nábytek, spát na svém gauči, na svojí posteli, sedět na svém gauči, na kterým před ním ani kdo cizí jako nesedal, aby si tam pověsili ty svoje obrázky a fotky dětí a tak, a aby se tam prostě cítili jako doma a ten domov si tam udělali dlouhodobě. No. Jo, souhlasím. On se pak hůř stěhuje, že? Když tam všechno nastěhoval, přesně, tak přesně. Pak stěhovat nikam pryč je složitější. No. Prosím tě, je možné, že ti tam něco jako kliká? Jaký vždycky to dělá jako cvak? By tam, já nic jako, neslyším. Nějaká zpráva? Jo, ne, tak to tady ne. Je někde v mezi. Pak bych měl k tomu, co jsi říkala, jednu otázku, a to je, když se dneska o to portfolio staráš sama, tak jak třeba ty jako hodnotíš ten okamžik, kdy už je to moc, jako kdy už by si k tomu jako vzala nějakýho si správce, nějakou správcovskou firmu, co by to prostě po tobě převzala. A jo, kdy je ten zlomový okamžik, protože tohle taky často vidím. Jsme tohle nedávno řešili s jedním klientem, který má portfolio v desítkách bytů v jednom okresním, nebo jednom okrese, je to v jednom jako regionu. On je teda lékař a opravdu jako kapacita teda, jo. A mě vždycky ta debata s ním přijde hrozně zajímavá, protože on mi vypráví, jak tam teda, když mu přijde do toho bytu ten zedník a natahuje mu tam tu vomítku, tak jako, když prostě se mu to nelíbí, jak on to vezme a ukáže mu, jak to má udělat, jo. Že ten zedník je teda fascinovaný, že on jako doktora, ho nechci specifikovat, protože on by pak byl rozpoznatelný, takže prostě tohle zvládne. A on říkal, no a já přesně tohle to učím i ty svoje děti, že jo, prostě, aby přesně uměli je věděli, aby je nikdo nenachytal na těchto těch věcech. A já jsem s ním seděl, jaká jsem mu, no ale
Teď nejsem si úplně jistý, jestli je tohleto ta primární dovednost, kterou by to vaše dítě mělo umět, protože vy máte opravdu 30 bytů, pravděpodobně budete mít postupně 50, bavíme se o portfoliu v mnoha desítkách milionů korun a to vaše dítě možná by mělo víc než umět natáhnout tu vomítku, by možná mělo víc umět jako manažovat ten celý vlastně už jako ansábl lidí, který kolem tohohle toho musíte mít, nemusíte mít zaměstnance, ale musíte mít tu svoji partu, že, která to obchází, opravuje, protože s tímhle počtem pro ně máte práci jako prakticky skoro pořád, jo, když to jako zjednoduším, jo, v tom množství někdo odejde, něco se někde dělá. A tohle se neúplně vždycky ty investoři potom uvědomují, že s tím rostoucím rozsahem prostě to na ně klade jiný nároky, než když jsem si kupoval ten první byt. Když jsem si koupil první byt, tak jsem na něj šel s palicí a tenkrát jsem tam sám jako vybourával to jádro. Do dneška z toho samozřejmě vyprávím ty historky, jak jsme strhli výtah, když jsme vozili nahoru dlaždičky a přeložili jsme ho a tahali jsme ty zbytky toho jádra z toho, já nevím, kolikátý to je, 6. patro, dolů po těch schodech a koukal jsem, jak mi dole odjíždí ten koumák, co přijel s tím kontajnerem, protože už mu prostě končí šichta a chce si to odvíct, tak jsem mu tam rychle ještě horem házel. To jsou jako super historky na vyprávění, no ale jako to můžu udělat, když si kupuju ten byt první, ale když pak prostě jich mám 7, 8, 10, tak když se pak profesně starám o další byty klientů, no tak to už nejde prostě. Tohle už je vlastně dovednost, kterou jsem si vyzkoušel, zažil, ale teď už ji neuplatním. Tak jak třeba na tohle se díváš? A možná mě zajímalo i třeba, protože ty vlastně pracujete s investorama a vzděláváte vlastně nemovitostní investory, tak jestli třeba s tímhletím nějak jako pracujete, jestli nějak definujete tu fázi a definujete s těma lidma i to, že by měli tyhle dovednosti v čase rozvíjet a připravit se na to, že budou muset tohle umět a jak to zvládají, teda jak jsou na to připraveni v reálu. Jo, hele, tohle je opravdu neuvěřitelně individuální záležitost. Máme klienty, kteří opravdu jako chtějí se tohle naučit se spravovat si ty byty a chtějí to dělat. A samozřejmě, když jako začínají s tím, že mají jeden, a druhý, třetí, tak to pořád jako bez problémů jde. A já je chápu a myslím si, že i oni třeba uvažují o tom, že pokud toho časem bude víc, že to někomu svěří, ale zároveň jako tomu chtějí rozumět, chtějí vědět, co to obnáší, aby dokázali si asi potom třeba dobře vybrat toho správce, který se o to starat bude. Naopak máme klienty, kteří vlastně od začátku, jak jsem zmiňovala, to berou jako finanční investici. Mám klienty, kteří žijou v zahraničí, a postupem času jsem jim pomohla koupit už asi 6 bytů, ani jeden ještě nikdy neviděli, všechno děláme na plnou moc. Taky několik. Prostě všechno na plnou moc, já ten byt koupím, pomůžu ho právě připravit s mýma řemeslníkama prostě k tomu pronájmu, uděláme případně i home staging fotky, pokud chtějí a najdu nájemníka a komunikuju s tím nájemníkem, se SVJčkem, všechno prostě tak, jak je potřeba. Takže pro ně je to jako opravdu finanční investice, která je nijak nezatěžuje a můžou se utěšeně dívat na to, jak hodnota jejich majetku roste, jak jim každý měsíc přichází nájmy na účet. Takže jako těch přístupů je široká škála. Já třeba sama za sebe už taky nějakým způsobem, jako to, co jde delegovat, tak deleguju. Jednak se mi podařilo v těch lokalitách, kde jako investuju, kde vyhledávám si už najít, řekněme, správný lidi, se kterými se potom dobře spolupracuje, ať je to kolem rekonstrukcí, vymalování, ale i třeba právě realitní makléře. Já jsem z Prahy, ale dneska, i když v Praze nějaký byty máme, tak nehledáme primárně byty v Praze ani pro nás, ani pro klienty, protože ta čísla prostě v Praze vyjdou vždycky úplně nejhůř z celé republiky. Takže kupujeme spíš, řekněme, jako v okresních městech, hodně středočeský kraj, ale i jinde, východní Čechy. No a využívám často makléře i fakt jako pro moje vlastní byty na to, aby udělali prohlídky, udělali ten předvýběr a já pak už jenom dělám ten finální výběr toho, komu ten byt opravdu dám, prověřuji si toho člověka já tak, jak chci, aby ho měla prověřeného a tak dále. A já už mu třeba potom jdu ten byt předat, aby ode mě dostal instrukce tak, jak já si představuju, že se má k tomu bytu chovat a že má potom fungovat jako nějaká naše komunikace. Takže zase nějakou část toho procesu i toho třeba hledání nájemníka deleguju, protože mi to dává smysl. A je spousta věcí,
za které jako ráda zaplatím. Vlastně máme kolem sebe hypoteční makléře, kteří dělají hypotéky, daňové poradce, kteří dělají daně i našim klientům, právníky, kteří nám prostě prověřují ty smlouvy a řeší smlouvy jak při koupi, tak při pronájmech a s kterými bych řešila spory, pokud bychom měli spory s nájemníky, což zaplať pambu, nemáme. Takže jako už jsem dospěla rozhodně k tomu, že nechci dělat sama všechno, že je potřeba si najít ty lidi kolem, na které to můžeš delegovat a za některé věci si zaplatit, ale jako tu míru toho, kam až to chci dělat, já si určuju já a stejně tak si ji určují naši klienti, co chtějí vlastně od nás a co chtějí si dělat sami a to jak v tom procesu koupě, tak potom v té následné správě. My nabízíme i tu možnost a jsou lidi, co to využijou, že jim pomůžeme koupit třeba tu první nemovitost, když jako nevědí úplně jak na to, nemají na to tolik času a zároveň se bojí, aby neudělali chybu, což chápu, protože v nemovitostech tu chybu uděláš a to je chyba za 100 tisíce. To pak už jako skáče. Takže jim pomůžeme s tím procesem, ale jsme schopni tím procesem jako provést tak, aby když se na to budou cítit, už si v klidu mohli tu druhou nemovitost jít jako koupit sami, protože už vědí, jak to funguje a co je potřeba si ohlídat. A vlastně mají i od nás ty kontakty, které na to třeba potřebujou. No a pak jsou ti další, kteří to prostě svěří nám od A do Z. A tu míru si fakt musí každý najít sám. A myslím, že se může měnit jako s věkem. Já taky počítám s tím, že možná jednou se o tom nebudu chtít starat jako komplet. Kdybychom chtěli odjet na půl roku do zahraničí, tak si budu muset najít někoho, kdo se mi tady o to postará. Naštěstí mám holky v šejkru, který se mi o to postará. No a co teda vidíš ty, třeba při tom investování do nemovitostí, že je to, co investoři nejčastěji podceňují? No, hodně se to liší. Jedna věc je za mě už to, co jsme zmiňovali vůbec, že se snaží časovat ten vstup do toho trhu. Jo. To je to, co bych řekla, že způsobilo to, že se spousta z nich investory jako nestala, anebo že se jimi staly mnohem později, než mohly. Potom, když ty lidi, když to vidím na tom trhu, jak jako nakupujeme, tak samozřejmě běžně jdu na inzerát, kde je nás jako 20, z toho 15 jsou investoři. A jako vidím, že ty lidi vůbec nepočítají. Jako to, jak jsi říkal, že se snažíš pro ty klienty to spočítat, tak my samozřejmě taky počítáme i pro nás, i pro klienty. Ty lidi nepočítají, ty lidi mají prostě to FOMO, ten strach, že jim něco uteče a jsou schopní dát úplně jako neuvěřitelnou cenu tehdy, když to fakt jako smysl nedává. My taky chodíme do aukcí a taky dáváme vyšší nabídky, ale vždycky máme spočítáno, kam až to ten smysl jako dává. A když pak někdy vidím, za co se ta věc ve skutečnosti prodala, tak ti zůstává nad tím fakt jako rozum stát. Jo. A když víš ještě, že ten kupující to má na investici, tak víš, že mu to absolutně nemůže vyjít, že mu to nevychází. Ano, dneska už vím, že on může mít jako jinou motivaci, mu to nemusí vycházet. On prostě může mít ten důvod prostě jiný a už tu nemovitost nutně potřebuje a už prohrál těch aukcí 10, tak tu 11 už si prostě nenechá jako ujít. Ale to bych řekla, že je častý, že ty lidi jako nepočítají. Další věc je jako právě to, že se bojí těch stavebně technických úprav, těch věcí, těch rekonstrukcí, tak se lidi bojí kupovat starší byty. A když se nebojí, tak se zase neumí spočítat tu rekonstrukci, takže pak jim to právě nevyjde, že si myslí, že něco opraví za 200 a ono to bude za 400. Těch úskalí je na cestě spousta, asi nejdůležitější vidím vůbec v tom procesu koupě, podceňují lidi právní stránku. Prostě spolehnou se na to, že na druhé straně je realitní makléř a ten má za sebou advokátní kancelář, takže ti to jako udělají dobře. Ale neuvědomují si, že oni sami jsou kupující a klient toho makléře je ten prodávající. A opravdu jako on primárně zastupuje toho prodávajícího. Pokud je ten makléř aspoň jako slušný a kvalitní,
tak se snaží, řekněme, opravdu o to, aby ten obchod dopadl a snaží se pomoct i tobě jako kupujícímu. Ale bohužel to není zdaleka pravidlem a setkala jsem se, což je zase dáno tou podstatou, že nakupujeme, setkala jsem se se spoustou velmi špatných makléřů, kterých kdyby tam nebyl náš dohled a dohled našich právníků, tak by to prostě dopadlo špatně. Celý ten proces, tam těch věcí je spousta, co se může pokazit. Počínaje třeba tím, jak je definováno, kdy se bude jak byt předávat, kdy jak bude zrušena zástava toho původního prodávajícího z té banky, jestli na to třeba máme i nějakou část výplaty kupní ceny z úschovy vázanou. Jestli je vůbec úschova, normálně i nechtějí úschovu jako vůbec, že máš poslat peníze rovnou na účet jako prodávajícího. Tam je těch věcí milion a končí fakt až jako tím, že se podceňují věci, jako je bezdlužnost, vůči SVJ, kterou ti má prodávající doložit. No a tam ale jenom, to byly vysoké desítky tisíc. Jenom k té úschově, jo. Já mám jednu, to je taková z našeho pohledu, teda ze strany kupujícího vtipná historika, ze strany prodávajícího, teda moc bych neřekl, že byla vtipná, ale kupovali jsme, nebo jako nákupní makléři jsme zastupovali klienta při nákupu bytu a ta realitka, seděli jsme, seděla tam Angelka teda s tím, s tou realitním makléřkou a s tím klientem a realitní kancelář jako říkal, no ale my nepotřebujeme tady notářskou úschovu. No ale my potřebujeme notářskou úschovu nebo advokátní úschovu, jako máte pocit, že vám to tady pošleme na účet nebo No. A teď jako ta paní tak jako vařila a se s manželkou říkala, tak jim jako řekni, že jestli teda jí nechtějí teda, tak my jí taky nechceme, ale kupní cenu pošleme až po přepisu nemovitosti na katastru. Ano. Tak jsem jako říkal, to je jako vtip prostě, že jo, jako samozřejmě jako prodávající nepřevedu nemovitost na nikoho, aniž bych viděl nějaký peníze, kromě složený zálohy, že jo. A no, ta realitní makléřka říkala, no tak jo. Tak jo. A klient a manželka tak koukala na toho klienta a říká mu, a vy s tím takhle souhlasíte? A on koukal na ní a ona jako, no, tak on říkal, no tak jo, tak nám to nevadí. Takže opravdu jo. Jsme koupili tu nemovitost tím, že on jí celou převed na tom katastru a teprve po převodu nemovitosti na katastru, my jsme to spolu financovali s bankou, bance to bylo taky jedno, tak teprve potom vlastně, že jo, poslala banka a ten náš klient peníze jemu na účet, jo, tak to si říkám prostě, jo, to stačilo neposlat prostě, že jo, a co by bylo za problém prostě, jo. Tak, no, tak to bylo jako i bizár, jako mi tady přišlo teda úplně, jo. Tam jako jenom vidím, že ta míra toho amatérismu je prostě opravdu teda v řadě případů, nechci říct, že vždycky, ale v řadě případů a bohužel větší řadě případů teda ohromná, teda, to je neskutečné. My máme v tomhle jako hrozně zkreslený pohled, to zjišťuju, protože samozřejmě třeba kolem nás všejkruje spousta neuvěřitelně šikovných realitních makléřů, co jsou sami investoři. A když pak sleduješ jejich práci i na sítích a všechno, tak vidíš, že to je jako špička. No jo, jenže my nakupujeme. A tím, že se snažíš nakoupit jako za rozumnou cenu, tak prostě bohužel nakupujeme v naprosté většině, i když ne vždycky, ale v naprosté většině od těch nejhorších makléřů, co právě neumí udělat dobře tu práci pro toho prodávajícího. Takže je pravda, že my jako nakupující si bohužel jako vyžereme tady tu tenhle segment toho realitního trhu a někdy musím říct, že jako mě samotné fakt jako zůstává rozum stát. No. To nedává to smysl a ten nový realitní zákon, v který jsem tak jako doufala, tak to zase tak jako radikálně nezměnil. Pořád je tam spousta makléřů, kde vidíš, že vědí o realitním trhu jako kdyby desetinu toho, co víš ty, tak je to smutný. No. Ale to je zajímavý pohled, co říkáš. Máš pravdu v tom, že vlastně tím, že člověk hledá nějakou cenu a nějaký typ té nemovitosti, tak vlastně často teda opravdu se dostane do toho kontaktu s těma neprofesionálama, který to zbastlej a toho klienta v úzovkách připraví o peníze, protože mu neporadí pár základních jako feature nějakých, který by mu pomohli tu cenu posunout podstatně vejš. No. To je, ano, to je tak. Takhle jsem se na to nikdy nedíval. Teda. To je teda pravda. No. Je to tak, protože to ti logicky směřuje tam. Jo? Já od těch mých
přátel, skvělých makléřů a investorů nemůžu nic koupit, protože oni jsou schopni udělat tak neuvěřitelně úžasnou přípravu toho bytu, tak úžasnou propagaci, že ta cena se vyšplhá prostě nad tu tržní cenu. Takže s nima zas prodávám ty svoje nemovitosti. A to, když pak už jich pak člověk má přece jenom víc než dvě, tak pak už si s tím může trochu hrát a opravdu můžeš využít těch daňových výhod toho časového testu při prodeji a můžeš čas od času prodat tu svoji nemovitost díky těmhle skvělým makléřům o něco nad trhem a koupit úplně stejnou díky tomu, že půjdeš za těmi horšími zase o něco pod trhem a vlastně využiješ výhodu toho, že ti jednak zbyde ten rozdíl ceny, ale využiješ i daňovou výhodu třeba nových zrychlených odpisů z nový vyšší vstupní ceny a zase ti to zoptimalizuje příjem z pronájmu, takže tohle jako to funguje dobře a musíš k tomu umět přistupovat. No. To zkus schválně říct, jestli můžeš říct teda, kdy prodáváš, teda jako co je pro tebe takovým jako okamžikem, kdy začínáš přemýšlet, jestli prodat. Je to teda nějaký, že je splněný daňový test, nebo jsou to nějaký jiný parametry, je to otázka ceny, na kterou ta nemovitost vyšplhá, nebo naopak potřeby peněz na něco jiného. Kdy, jak vlastně přistupuješ k tomu nemovitému portfoliu, že bys prodala? My jsme loni dva byty prodali a tři jsme koupili. A je fakt, že teď k tomu už přistupuju jako k optimalizaci toho portfolia a dělám to ze dvou důvodů. Jedny důvody jsou daňové, protože mám prostě spoustu bytů koupených za ty původní hodně nízké ceny a tudíž tam mám i nízké odpisy a příjmy z pronájmu rostou, protože je zvyšuju, tak mi prostě ty odpisy nestačí na to, aby ten příjem z pronájmu dostatečně ponížili. Takže prostě potřebuju vyšší odpisy, potřebuju koupit zase byt. No a protože už jsme se loni zaúvěrovali na absolutní strop, že už další hypotéky nedostaneme, tak to můžu dělat už jedině touhle obměnou. A dělám to přesně tak, jak jsem před chvílí popisovala. No, díky skvělému makléři prodám jako byt za víc, než je jeho reálná tržní cena a koupím jiný za míň a mám nový odpisy. A zároveň teda dělám teď už i to, že to portfolio optimalizuju, aby nám právě vydrželo na ten důchod. Tak jsem třeba prodala byty v panelácích a kupuju byty v novostavbách. A tímhle novostavby jsem dlouhá léta jako míjela, nevycházely. Na to cashflow prostě byt v paneláku vycházel líp, respektive na výnos z pronájmu, ale teď už je i ta naše potřeba trochu jiná a i ten trh se trochu změnil v tom, jak je těch bytů strašně málo, tak když se ti na okresním městě objeví menší byt v paneláku 4x do roka, tak tam na něj stojí fronta desítek zájemců a ta cena se vyšplhá tak daleko, že v podstatě někde jinde, kde najednou na trh díky novostavbám jdou desítky bytů, tak můžeš za podobnou cenu získat v podstatě byt jako v nesrovnatelně vyšší kvalitě. Takže s další životností předpokládám jako do budoucna. No. Takže tohle je něco, co teď dělám a budu určitě dělat i dál, že budeme takhle obměňovat. Ale jako prodávám zásadně po splnění toho časového testu. To je základ. My jsme se na začátku bavili o tom, že když získám větší objem peněz, často je to právě třeba tím okamžikem, kdy prodám firmu nebo prodám nějaký svůj podíl ve firmě, na tom účtu mi v tom okamžiku leží třeba 100-200 milionů korun, tak jak by si nad tím ty přemýšlela, když by si řekla, dobře, tak já bych chtěla třeba teda opravdu mít polovinu v nemovitostech, polovinu dám třeba do cenných papírů nebo nějakých jiných aktiv, mám teda 100 milionů korun na nákup nemovitostí. Myslíš si, že je lepší variantou koupit radši, a teď nevím, 20 bytů za 5 milionů korun v jako jednotlivý bytový jednotky, nebo je lepší radši třeba těch 20 bytů koupit v jednom celku v podobě teda nějakého třeba bytového domu. Teď teda bez ohledu na to, že třeba ty bytové domy taky moc nejsou, že jo, jako moc nejsou ty byty, že jo. Takže teď bez ohledu na to, jestli je nebo není, není ta nabídka. Jak třeba ty vidíš tohle? Radši jeden velký celek a spravovat si to včetně nějakého fondu oprav a řešit si nějaký renovace toho domu jako celku, anebo radši mít ty bytové jednotky, kde platím ten fond oprav a nikdo se o tohle to stará vlastně za mě. Hele, v tomhle
Když bych se na to dívala přes ten objem financí, co potřebuju alokovat, tak bych šla určitě přes bytový domy, tam jako není pochyb, protože to by si po bytech dělal obtížně. Když to vezmu z pohledu právě jako náročnosti a správy, tak zase záleží, jestli bych si to chtěla spravovat sama, nebo to budu chtít někomu svěřit. V podstatě bytový dům bych jako na 100% někomu svěřila, tam jako si nedovedu představit, že bych to dělala sama. To, proč si spravuju to portfolio naše sama, je právě to, že jsou to byty. A já sama, i když jsem měla období, kdy jsem činžovní domy jako objížděla, jezdili jsme, dívali jsme se a zvažovali jsme, jestli to není směr, kam se posunout, tak jsem to nakonec zavrhla právě proto, že jsem nechtěla řešit ty stavebně technické záležitosti domu. Řešit v tu chvíli nejenom si ten byt vevnitř mezi čtyřma stěnama, ale i ten plášť, tu střechu, ty stoupačky, ty kotle, to uklízení chodníku a sněhu, aby si někdo nezlomil před tvým domem nohu nebo mu nespadl rampouch nebo uvolněná taška ze střechy na hlavu a nezabil ho. Tak to jsou prostě věci, které řešit neumím, nechci. Tak to mě vede k tomu vybudovat portfolio v bytech. Kromě toho je to pro mě i diverzifikace, protože v těch bytech můžu udělat v rámci nemovitostí, jako jedné třídy aktiv, můžu udělat diverzifikaci, protože mám byty od garsonek přes 2KK po třípokojové byty, mám paneláky, cihly, novostavby, mám několik různých lokalit a v rámci měst ještě uvnitř města několik lokalit, protože dneska, když jdu jako do nového města, tak tam chci mít postupně minimálně 3 byty, abych tam měla jako důvod jezdit, najít si tam ty kontakty a byla schopná pak třeba ty cesty tam, i když jsou to cesty třeba do hodiny, tak je prostě zoptimalizovat, abych tam vyřídila těch věcí víc najednou. A, takže to jsou všechno věci, kde pro mě jsou ty byty jako násobně jednodušší. Stejně tak při té koupi neudělám chybu právě jako za 100 000 nebo za miliony, co se týče třeba jako rekonstrukce a potřebných oprav. U toho bytového domu s nějakou vlhkostí nebo s něčím, nedej bože, nebo střechou, to jsou ne 100 000, ale spíš ty miliony, co můžeš podcenit. U toho bytu to prostě vidíš. Tam fakt jako ten vnitřek vidíš a dokážeš si spočítat i to, kdyby to bylo úplně ještě horší, než si myslíš, úplně nejhorší, tak kolik tě stojí ta úplně kompletní rekonstrukce jako fakt jako od podlahy. Takže jako pro mě jsou ty byty jako násobně jednodušší, tam ten stavebně technický stav domu řeší ta svéčka za ten můj fond oprav a v podstatě ten vnitřek je easy. A je to i jako easy likvidní. V momentě, kdy máš zase 3 a víc bytů, tak taky můžeš odprodat kousek. Čím větší to portfolio máš, tím menší je ten kousek, který můžeš odprodat, ale je to přesně o tom, že můžeš. Jako když bych si měla vybrat, jestli mám koupit jeden byt v Praze za 10 milionů nebo 3 na okrese po 3 milionech, tak půjdu do těch 3 na okrese, protože je to ta diverzifikace a právě je to i větší likvidita v tom, že když pak někdy budu potřebovat ty peníze, tak nemusím prodat celý tenhle obrovský kus a připravit se jako to cash flow, tak o ten potenciál růstu, ale můžu to udělat jenom u kousku. Takže ta otázka je fakt jako širší a je to o tom, co ten klient chce, co potřebuje a samozřejmě u hodně velkých objemů dávají smysl činžovní domy. Ale přesto i mezi drobnými investory, kteří jsou kolem nás v šejkru, tak jsou lidi, kteří milují domy, i třeba jenom 4bytové domy, protože to prostě chtějí mít pod tou svojí kontrolou až tak jako maximálně, že i oni chtějí mít ten svůj oprav, fond oprav a sami si rozhodnout o tom, jaká bude střecha a okna a vytápění a všechno. A jsou schopní prostě, protože je to baví a záleží jim to, tak radši si koupí ten 4bytový dům než 4byty. Já se na to ptám, i protože mám třeba svoji osobní zkušenost s investicí do bytového domu, kdy jsme ho kdysi koupili ještě s víc jako přátelema a byl takový větší byt, ještě to bylo v regionu, který je nám trošku vzdálený, nebo nebylo to prostě vedle ve městě.
A hrozně mě překvapilo jako to, a pro mě tehdy jako ne úplně jako zkušenýho, jo, nebo je to s ním stalo, to je to opravdu už jako řada let, tak mě překvapilo, jako kolik věcí na mě jako napadalo potom, jo, jako co jsem všechno musel řešit. Jo, že najednou řeším nejenom ten vnitřek toho bytu, ale řeším i schodiště, řeším i schránky, řeším i střechu, řeším zateplení. A ten barák měl nějaký, no on to byl jako velký objekt, tam měl dva vchody, tak měl nějaký pozemky kolem, který prostě taky, že, řešíte. Najednou řešíte nějaký sousedský vztahy, protože už to není jenom, že z bytu něco, ale řešíte, že z domu něco a někde vedle má někdo zahrádku a mu se to třeba úplně jako nelíbí a tak dál. No a pak se řešil nějaký kolaudace, protože jsem tam někde měl nějaký prostor, který ještě se dodělával, kolaudace a tak dál. Takže bylo to pro mě jako hrozně jako zajímavý. No a samozřejmě zajímavý bylo i to, že najednou prostě ten fond oprav vlastně v tom nájmu musel vznikat nám, takže to mělo další ještě jako daňový aspekty, které jsme museli řešit a tak dále. Takže když už tak, ať je to velký, teda, ať už to má smysl. Jo, jako přesně, Nela taky měla bytový dům a dělali jsme jeden investiční večer, co takhle občas děláme pro právě investory kolem Šikru na téma vlastně bytové domy versus byty. Měli jsme tam několik lidí, co ty bytové domy mají a co je preferují a bavili jsme se o tom. A jedna věc, která byla fakt jako super, co si člověk vůbec neuvědomí v souvislosti s bytovým domem, že když vlastníš celý dům, tak taky musíš řešit vztahy mezi nájemníky a být trochu jako psycholog, jo? Protože tam se třeba někomu stalo, že si tam přes všechna prověření nastěhoval rodinu, která nebyla úplně jako fajn a dělala tam trochu jako hluk a nepořádek a chodili za nimi hlučnější návštěvy. No a důsledek byl, že by ti začali ti okolní sousedé, ti fajn nájemníci jako odcházet. Jo? A ty teď musíš začít řešit jako tyhle spory, co prostě se ti v paneláku, kde je SVJčko a jsou částečně lidi ve vlastních bytech a částečně lidi v nájmech, tak se ti to jako vůbec nestane, respektive občas si tam někdo na někoho stěžuje, ale je to úplně jiná jako poloha, než když ty vlastníš všechno a vlastně musíš pak jít jako řešit tu paní, co dělá problémy, a aby ti neodcházeli ti okolní nájemníci, anebo fakt i jako spory typu, jako oni jsou moc hluční a pořád na mě dupou, tak jim domluvte. Jo, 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 mají bordel na chodbě a podobně, no, přesně. Jo, tak to je jako zajímavý, zajímavý pohled na věc. A dneska ty jsi mluvil o tom, že máš hypotéky vlastně, že máte vyčerpaný ten maximální rámec. Vyčerpali z toho v loni, takže předpokládám, že to vyčerpali za těch úžasných podmínek, které z dnešního pohledu byly, že jo, na úrocích. A teď samozřejmě musíme počítat s tím, že v těch dalších letech, tak jak prostě budou dobíhat různý konce fixací na hypotékách, tak se nám ty hypotéky budou samozřejmě na těch nemovitostech zdražovat. To mě zajímalo třeba, jak se k tomu stavíš, jak se na to třeba díváš, jak se na to připravujete. Jestli to je třeba něco, s čím i jste v tom dlouhodobém měřítku, třeba v tom vašem cashflow nějakým způsobem počítali, jestli doporučujete s tím třeba tím investorům pracovat a co by si třeba k tomu do tomu poradilo? Hele, já jsem si svůj první byt tehdy kupovala nejenom za draho před krizí, ale taky na 6% hypotéku. Takže pro mě jako tato zkušenost není nová a naopak jsem byla sama jako překvapená, jak strašně dlouho se dalo půjčovat za levno, kolem 2% ne-li pod. A už vlastně v roce 2019 ty sazby začaly hodně stoupat a už byly zpátky jako na 3-3,5%. Takže já jsem si tehdy dopředu, klidně jako 2 roky dopředu, už fixovala 3% úrok, 2,99, a byla jsem ráda, že mi ho jako zafixujou, že až mi doběhne ta dvojka, tak pak budu mít jako 3. No a pak přišel covid, udělal to, co udělal, či neby udělala to, co udělala, takže jsem si zase přefixovala tyhle 3% na 2%, ale to, že jako to není normální, jako mám v sobě celou dobu, a je potřeba počítat s tím, že cena peněz je vyšší a měla by být vyšší jako z podstaty věci, že mi přijde, že to nebylo, není to zdravá záležitost, aby cena peněz byla nula. Takže dlouhou dobu jsme měli možnost na tom extrémně vydělávat. Na druhou stranu
i teď je ještě pořád možné si půjčit pod inflací, spíš je otázka, že ta inflace pravděpodobně klesne jako dřív, než klesnou zase úrokové sazby. Jo. Takže pak se to může samozřejmě otočit. Ale já osobně si myslím, že ta výhoda těch cizích peněz je, i když za ně platíš cenu ve formě toho úroku. Kdybych měla vybudovat to portfolio jako v nemovitostech bez cizích peněz, bez hypoték, tak by se mi to nikdy nepodařilo. To je úplně úžasná věc, protože když ty koupíš ten byt jako za 3 miliony a on bude mít za pár let, kdyby za 10 hodnotu 5 milionů, tak ty 2 miliony navíc toho nárůstu je něco, o co ty se s tou bankou nijak nedělíš. A to, kolik jsi za tu dobu zaplatil na úrocích, je velmi malá daň za to, že jsi měl možnost to koupit a ten zisk zrealizovat. A to nemluvím o tom, kolik jsi za těch 10 let pobral na příjmu z nájmu. A to, že ti ten dluh vůči bance klesl, protože si díky té splátce a nájmu nájemníka zase odsplácel značnou část toho svého majetku. Takže já tam tu výhodu těch cizích peněz vidím pořád a uvidím ji tam i za 4%, i za 5%, i za 6%. Ale hold je potřeba jako počítat jinak. No, počítat jinak a vědět, proč to člověk dělá a mít ten dlouhý horizont. A stejně jako se vším, zmínili jsme daně, zmínili jsme práci s nájemníky, tak i s financováním je potřeba se naučit pracovat a nebýt jakoby pasivní. Teď jsem si vzal hypotéku, mám ji zafixovanou na 7 let, takže se o to 7 let nebudu starat. Takhle to nefunguje. Respektive může to fungovat, ale jsou lepší cesty rozhodně. Jsou lepší cesty zajímat se o to, zjišťovat co a jak. A spousta lidí nevěděla, teď už to nedává smysl, ale loni to byla výborná věc, že je možné požádat banku o změnu úrokové sazby i v průběhu fixačního období. A pokud tohle lidi udělali, tak teď zase můžou mít třeba na dlouhou dobu klid. Já zase teď mi dobíhaly fixace, nebo nedobíhaly v listopadu, že budu mít fixaci za 2 roky v listopadu a teď v lednu budu mít fixaci za 2 roky v lednu. A už teď mám k těmhle hypotékám na dalších 7 let zafixovanou sazbu 3,3. Paráda prostě. No, takže to prostě je potřeba vědět, jak to funguje, naučit se to, což je zase to, co se snažíme těm lidem dávat. Máme na to speciální semináře, nejenom ty naše, můj, Nelly, Zuzky, o tom, jak investovat, ale i s hypotečními makléři samostatný seminář jenom o hypotékách, o financování. A ono totiž financování investičních nemovitostí je trochu jiná záležitost než u toho vlastního bydlení. To vlastní bydlení, tu první, druhou hypotéku, ti fakt jako zařídí každý makléř, ale tu 5., 8., 10. už ne. Tam už je fakt jako potřeba umět s tím pracovat, umět pracovat se zajištěním, změnou zajištění, dozajištění, přeceněním. A to pak ti dává obrovskou sílu jako investorovi, když tohle umíš a pracuješ s tím. A to samé je potom právě i kolem těch daňových záležitostí a právních. Jako, jakmile máš ty informace jsou prostě zlato. To je něco, co ti může nejenom ušetřit, ale vydělat a obrovskou spoustu peněz a ušetřit obrovskou spoustu starostí a nervů. A za to jsem hrozně vděčná, že díky Nele a realitnímu šejkru mám kolem sebe dneska komunitu 10 investorů, od kterých se člověk může učit, že nikdy nemůžeš všechno zažít sám, všechno vyzkoušet sám. A sice se říká, že zkušenosti jsou nepřenosné, ale jsou přenosné. Když se chceš učit, tak se rozhodně můžeš tyhle věci naučit a můžeš se poučit. A nemusíš nutně si projít těma chybama jako na vlastní kůži. Nemusíš. Můžeš se naučit od dalších a to je super. No a když už se blížíme k tomu závěru, tak mě napadá teda otázka v souvislosti s těma chybama. Jakou ty sama třeba si udělala největší chybu a kterou by si změnila a jak bys to udělala dneska třeba jinak? Těch byla jako velká spousta a jedna, o který mluvím i na svém semináři, protože mi doteď leží v žaludku, jak jsem to mohla udělat, tak je ta, že jsem si neskontrolovala byt.
Já dneska v podstatě kdykoliv dávám nový byt nájemníkovi, tak mu rovnou říkám, že zhruba za měsíc se přijedu podívat, jak se zabydleli, jestli všechno funguje, jestli je to v pořádku. A potom ještě záleží i na lokalitě. Někde míváme na začátku smlouvy jenom na 3 měsíce, takže po 3 měsících jedu ještě jednou a pak teprve dáváme třeba na půl roku nebo na rok. A já jsem věděla od začátku, že ty kontroly jako je potřeba dělat, ale měla jsem do té doby samé skvělé nájemníky. No a teď jsem pronajala byt jedné Angličance s manželem a s malou holčičkou. Potom měsíci jsem chtěla přijet na prohlídku, ona nějak jako neměla čas, tak jsme to nějak odložili, pak zase neměla čas, tak jsme to zase odložili. No nepřej si vědět, jak to dopadlo potom na konci za rok. To nechceš vidět. No, takže od té doby třeba tohle je věc, kterou všechny učím, že ty kontroly bytu fakt je potřeba nepodceňovat. Není to formalita, i když v 90% případů ano, možná v 99%, tak to 1% ti potom udělá jako velký problém. Takže jako tohle je třeba jedna z věcí, které mě ten život investora naučil. A já nejsem majitel, který by těm lidem jako lezl do soukromí a obtěžoval je kontrolou jako každý měsíc nebo dvakrát měsíčně, vůbec ne. Ale já prostě jim svěřuju svůj majetek v řádu milionů korun. A ke všemu ty byty opravdu dělám jako krásně, aby to byl hezký byt na bydlení. Tak prostě potřebuju vědět, že se o to starají a že to bude fungovat. No. Takže to je jedna z takových chyb, ale jsou jich jako vážně mraky, ať včetně. A vesměs byly o tom, že jsem ty věci nevěděla. Že jsem právě nevěděla něco, co jsem vědět mohla, včetně toho, jak funguje to financování, včetně toho, jak fungují daně a spousta dalších věcí. Tak to jsou věci, které tě potom stojí peníze. No. A můžeš pro zajímavost říct jenom, když teda ten byt jako poškodila během toho roku, tak co se tak jako může stát, víš, jako na tom bytě byl, jo, člověk si představí, že tam je nepořádek. Já už jsem teda nějaký takový byty viděl, jo, tak mám představu, ale ne každý tu zkušenost má, tak co třeba v tom tvým bytě jako se stalo? Tak nepořádek si nedovedeš představit, no, hory věcí a plesnivýho jídla a bordelu vytrhali koberce, ty byly všechny pryč, jo. Podlahu zničili korkovou, že jo, kuchyňskou linku, sporák, že může být potažený takovou vrstvou jako černých usazenin a tak, tak. Ne. V ledničce mi nechali jídlo starý, hnusný, odporný, splesnivělý, všecko. No to šlo všechno pryč, abych se toho nebyla schopná dotknout, no, tak jsem objednala vyklízecí firmu a muselo to jít úplně všechno pryč. Vlastně mě donutili ten byt kompletně jako zrekonstruovat. No. Je to neuvěřitelný, neuvěřitelný. Měli psa a zjevně ho tam zavírali a nevenčili, takže to pročúralo všechno, jo, prostě ne, neskutečný, neskutečný. Hmm. Doporučuju si, je to pořád váš majetek, takže si ho nějakým způsobem hlídat. A aby jsme teda to nezakončili takhle negativně teda. Negativně, no. tak co ty sama by si řekla, že ty investice třeba do nemovitostí, anebo vůbec vlastně ta cesta k té rentě, ta cesta k té finanční nezávislosti, tak co nejvíc jako by si řekla, že ti to přineslo do toho života a co by si ráda, když se podíváme do toho druhého stupně, teda do toho stupně, kdy by si víc jako začala užívat teda ten majetek, méně jako pracovat a víc užívat, tak co by si ráda dělala, jak by si ráda ten život v tom jako rentierském pojetí ještě změnila? Hele, dalo mi to právě neuvěřitelnou svobodu. To, jak se říká, že cílem je finanční svoboda, tak je to, když člověk zakusí, tak to je velice příjemná a nepopsatelně cená věc, že najednou víš, že můžeš dělat to, co chceš. Já i v tom podnikání jsem strašně ráda, že můžu dělat teď s lidma, s kterýma dělat chci. A když přijde klient, který by chtěl pomoct, ale vidím, že to jako nefunguje, nebude to mezi náma fungovat jako na osobní emoční úrovni, tak mu to prostě řeknu, že to fungovat nebude, protože já to nepotřebuju nutně dělat. Dělám to pro lidi, s kterými si sedneme, který mají podobnou životní filozofii a s kterým vidím, že nám to prostě bude fungovat. Oni důvěřují mně, já zase věřím jim.
A na tom je ta naše spolupráce postavená, že to prostě klape a že se z nich stávají mý přátelé. Je fakt, že tím, že se jim věnujeme hodně individuálně při tom vyhledávání, tak to vlastně všechno přátelé jsou. Já se všemi klienty tykám a často se potkáváme i roky po tom, co už mými klienty ve smyslu, že bych pro ně něco dělala, za co mi platí, tak jako nejsou. A stanou se z nich přátelé. Takže tohle mi vyhovuje a tohle chci zatím dělat dál. To mě strašně baví. A co se mi na tom líbí, je ta cesta, kterou jsem si vyzkoušela já, trnitě bez pomoci, protože byla prostě jiná doba, kdy nebylo tolik zdrojů a tolik informací a tolik lidí jako dneska. Tak, že teď můžu pomáhat tomu, aby po ní prošli lidi. Já jsem obyčejná holka, maminka byla sekretářka, táta voják z povolání, v životě jsme nic neměli, celý dětství jsme bydleli v panelácích, ještě jsme se stěhovali, jak tátu překládali, tak jsme se stěhovali, měnila jsem školy, celá nešťastná jako dítě, že musíš opustit kamarády a tak. A nikdy by mě nenapadlo, že se můžu stát jako investorem, rentiérem, co to slovo neexistovalo. Já jsem nikdy nic nedostala, nikdy jsem nic nezdědila. Původní profesí jsem učitelka prvního stupně základní školy. Měla jsem v první třídě paní učitelku, která byla úžasná a já od první třídy chtěla být jako ona. Takže jsem to vystudovala, taky jsem to dělala 4 roky, pak jsem teda přešla do IT, protože tehdy ještě by mě učitelství neuživilo. Dneska už je to trochu lepší. A přesto jsem se dostala tam, kde jsem a když jsem to dokázala já, tak to fakt jako může dokázat jako takřka kdokoliv, pokud chce a pokud mu to dává smysl. Ono to je věc, kterou na jednu stranu může dělat skutečně každý, ale na druhou stranu vlastně zase nemůže, protože to má nějaké předpoklady, ty to znáš z příběhu svých klientů. Pro mě to třeba znamenalo se na spoustu let jako hodně uskromnit v tom životě, hodně, abych byla schopná dávat stranou ty peníze na ty investice. A to je třeba už jenom jedna podmínka, která vyřadí obrovskou masu lidí. Vůbec toho stát se investory je úplně jedno do čeho. A pak je tam samozřejmě spousta dalších jako podmínek u těch nemovitostí, to, co ty jsi zmiňoval, že tě to musí bavit, protože je to nějaká práce, je to něco, co není úplně jako zadarmo, jako když si koupíš tu akci na tom trhu. Takže to, když dneska vidím lidi, kteří přišli, neměli nic a dneska mají jako 1, 3, 5, 6 bytů a vidí, jak jim to všechno funguje a jak to šlape, tak to je úžasně krásný, skutečně krásný pocit. Takže tohle mě na tom baví a proto to dělám pořád dál a ty lidi už nemusí dělat ty chyby, co jsem prostě dělala já ve spoustě věcí, takže držím jim palce. Krásný závěr. Děkuju. Myslím si, že ta svoboda je přesně, abys to vlastně v tom vystihla, je to přesně ten motivátor, který jako myslím si, že právě proto má smysl zažít i nějakou míru toho nepohodlí a toho diskomfortu. Takže ať už tou vaší cestou k tomu majetku je to, co Ivana popsala, cesta přes nemovitosti, kde prostě se musíte uskromnit, abyste na to ty peníze byli schopni získat. Nebo ta cesta vede, přestože budujete firmu a kdo někdy podnikal, tak ví, že ty začátky jsou prostě vždycky krušný a těžký. A nebo prostě ta cesta vede, přestože jste extrémně úsporný a odkládáte spoustu peněz a disciplinovaný a celý život investujete, tak je to vždycky cesta k tomu pohodlí, vždycky vede přes nějaký to nepohodlí a to tak prostě je. A jenom když už jste do té cesty došli, tak si nezapomeňte to pohodlí na konci taky užít. Aby to neskončilo jenom tím, že jste z toho nepohodlí nezapomněli vystoupit a nezapomněli jste si taky to pohodlí dopřát potom. No, to, že je, často se vlastně popisuje takový psychologický prvek toho, že
A když najednou zbohatnete, protože právě jste třeba realizovali svoje nemovitý portfolio, prodali jste nějaký pozice, anebo jste prodali tu svoji firmu, najednou se z vás skokově stali bohatý i v tom vyjádření těch KČ, těch jako peněz, nejenom té hodnoty toho majetku, ale najednou to skutečně vidíte, je to likvidní, můžete s tím disponovat, tak často se vlastně nedokážete vžít do té role toho bohatého člověka. Často se pak máte tendenci cítit jako pomyslným cizincem v tom ráji, takovým imigrantem v tom světě bohatých. A to je samozřejmě škoda. No, a je škoda dělat tu chybu, že se uzavřu a to svoje bohatství budu odmítat a budu ho ignorovat. Stejně jako na druhou stranu není úplně dobře zase přejít na tu rovinu, že budu všechno to bohatství utrácet a rozházím to, tak vždycky je dobrý hledat nějakou rozumnou střední cestu, jak integrovat to, co jste doteďka dělali, ty hodnoty, které jste si v toho života vybudovali, s tím majetkem, který dneska díky tomu máte. Ivano, moc děkuju za rozhovor, moc děkuju za otevřený sdílení, nejenom to profesní a odborný ze strany nemovitostí, ale i to osobní z toho tvýho příběhu a z tvojí rentierské cesty, která je obrovsky cenná. Věřím, že to bylo i pro, nejenom pro mě, ale i pro naše diváky a posluchače přínosný. A budu se těšit zase, že si ten rozhovor zopakujeme na nějaký další, třeba ještě hlubší témata. Děkuji, Jirko. Já děkuji tobě za to, co děláš, protože mi právě otvíráš tuhle cestu, to, co jsi říkal, k té změně myšlení, takže tě hrozně ráda poslouchám a určitě budu i dál a zase někdy tě pozvu já k nám na rozhovor. Díky, díky. Tak ahoj a naschledanou. Ahoj, mějte se všichni krásně.